Obchodování na Forexu platí možná ještě víc než u akcí nebo u dalších investičních nástrojů, že začít obchodovat bez přípravy by byla holá sebevražda. Dneska se tady nabízí celá řada takzvaných cvičných demo účtů a určitě platí a těžko na cvičišti, lehko na bojišti. Zkoušel jste také cvičné účty, nebo jak šel jste rovnou, nebo ty cvičné účty prošly? Samozřejmě člověk musí projít tím, že se musí vlastně ošahat vlastně ty procesy vlastně obchodování přes takzvané demo účty. Vyzkoušel jsem několik. Osobně doporučuji každému vlastně vyzkoušet, ale pozorňuji, že pak ať vlastně není překvapen tím, že když si pořídí vlastně ostrý účet, tak vlastně určitě ty funkce budou fungovat trochu jinak, protože přece jenom demo verze je demo verze a ostrý účet je něco jiného. Proto bych považoval vlastně ty nejnižší částky, které umožňují různé firmy jako vložit, že to, ať si nikdo nemyslí, že s touto částkou, s tím minimálním vkladem nějak zbohatne. Je to jenom určitý přechod, že vloží si skutečně jako minimální částku, která daná firma umožňuje a pak začne znovu vlastně jakoby zkoušet to obchodování. To skutečné obchodování na Forexu začíná opravdu s nějakou vyšší částkou, aby vlastně měl nějakou rezervu na různé cenové výkyvy, nebo opravdu nelze předpokládat vlastně jasně jednoznačně, kterým směrem ta cena jde a člověk musí být připraven na různé takové ty výkyvy. V jaký okamžik by člověk měl přejít právě z toho cvičiště na bojiště? Rozhodně v okamžiku, kdy má pocit, že jeho strategie, kterou testuje na tom cvičném účtu, mu aspoň papírově vydělává. Protože teprve v tu chvíli má smysl vůbec uvažovat o tom, že si může otevřít reálný účet a začít obchodovat reálně. A výborně tady zmínil možnost využití těch mini účtů jako určité formy demo účtu, ale už s reálnými penězi, kde právě i drobný investor si už ošahá to skutečné obchodování, ve kterém začíná pracovat už i psychika. Takže i když ztratí, dejme tomu $500, tak to nemusí tolik mrzet, jako kdyby potom ztratil třeba ten velký účet, prosím. K tomu bych ještě dodal, že naopak vlastně ten drobný investor musí počítat s tím, že to je vlastně to vstupní jeho vlastně náklad. Prakticky zřídí si první účet a musí počítat s tím, že o to přijde. Na tom se to naučí. Všechno, když vlastně začne podnikat, musí investovat nejdřív. Pak teprve bude vydělávat. A důležitý teda, aby člověk zůstal stále ve hře. Můžete ztratit $500 a když ztratíte veškerý kapitál, tak už se na ten Forex nevrátíte. Kolik času věnujete obchodování na Forexu? Je to různé. Prakticky mě umožňuje vlastně ten trh kdykoliv vlastně vstoupit, vzhledem k tomu, že se neustále vlastně obchoduje, ale člověk není sám. Musí s někým spolupracovat. Prakticky se navzájem jako doplňujeme, dáváme si různé signály, kdy vlastně vstoupit. Je to jako houbař. Doporučí se kdy jít do lesa a vlastně kdy ty houby nazbírat. Takže já si předpokládám, že existují investiční chaty nebo určité komunity lidí, kteří se scházejí, jako jste třeba vy, a vyměňují si zkušenosti. Bez toho to nejde. Individuálně ten člověk by se ztratil. Jak je možné, že broker mi vlastně na obchodování půjčí, já přicházím s kapitálem 1%, ale těch dalších 99% mi zafinancujete? Vy jste se o tom tady zmínil, že jednou z výhod obchodování na Forexu je takzvaná finanční páka. Mohl byste ji v krátkosti vysvětlit, nebo aspoň ty základní parametry, aby člověk věděl, s čím tak obchodování na trhu Forex obnáší obchodování ve velkých objemech, jelikož se kupují, řekněme, loty a jeden lot znamená 100 000 jednotek základní měny v páru. A je docela nepředstavitelné, že by drobný investor byl schopen zafinancovat, řekněme, $100 000. Proto broker mu nabízí možnost vlastně nákupu daného instrumentu přes takzvanou finanční páku a je to jediné pravidlo, které platí, je, že přijde vlastně, řekněme, s korunou a dostane 100 korun k dispozici na nákup daného instrumentu. Ty konkrétní výhody a nevýhody té finanční páky? Tak výhody jsou zřejmé, samozřejmě zisky se násobí stejně jako ve stejném poměru jako je finanční páka. Bohužel nevýhoda je, když investor zanedbá svoji strategii a náhodou se dostane proti trhu, tak samozřejmě... Otočí se vítr a přesně ta tak. Finanční páka jde proti vám. Přesně tak. Podle čeho na Forexu obchodovat? Co mi dává signál, kde mám koupit a prodat? Je to například stejné jako u akcí, že se snažím sledovat ten fundament, snažím se sledovat hospodářská čísla. Dá se to přenes v rámci teda asi celé země, když sleduju například Spojené státy, americký dolar, fundamentální analýza, jak funguje na Forexu?
Tak určitě i na Forexu fungují pravidla fundamentální analýzy, musí se samozřejmě příslušně upravit pro měnové páry, přesto to není jednoduché a myslím si, že pro drobného investora není jednoduché získat všechny fundamentální informace a správně je vyhodnotit. Proto například i já volím spíš cestu obchodování prostřednictvím jiné formy analýz, která se nazývá technická analýza a která sleduje vlastně vývoj ceny na grafech. Byste nám to přiblížit na grafu, jak to vypadá, v jaký okamžik vlastně vystupujete na trh, kdy vystupujete, nebo jaké aspoň ty základní parametry v rámci technické analýzy používáte? No, tak rozhodně mým cílem je na grafu identifikovat, jak se chovají ti velcí investoři, kam tečou peníze. Kdybyste nám popsal tento graf? Ano, podíváte-li se na ten graf, snažím se velmi jednoduchou formou trendových čar, které si sám zakresluji do grafu, zjistit, zda cena má spíš stoupající či klesající tendenci a pomocí základních stavebních kamenů technické analýzy, jako jsou support a rezistence, hranice podpory, hranice odporu, se snažím definovat místa, kde by mohlo dojít k následnému otočení ceny a tím pádem například ke vstupu do obchodu, nebo naopak k výstupu z obchodu. Druhý graf, který máme na obrazovce, ukazuje, kdy vlastně vstupujete a vystupujete z pozice. Aby se to také přiblížit, je tam hodně čár. Ano, tak víceméně na tomto grafu je orientačně vidět, jak došlo u ceny k prolomení hranice odporu, k prolomení hranice rezistence a na základě tohoto signálu došlo ke vstupu do pozice, přičemž cílem byla právě hranice odporu, nejbližší hranice odporu, hranice rezistence daná tou horní stoupající linkou, na které zase došlo k výstupu z obchodu. Jak je vidět, nebo rád bych ještě řekl, že ty jednotlivé dílky, ty jednotlivé svíčky reprezentují jeden den, takže celý obchod vlastně trval, řekněme, 4-5 dnů. Jednalo se tedy o relativně krátkodobý obchod. Jaké nástroje používáte vy v rámci toho, abyste se rozhodli, jestli budete spekulovat na posílení nebo oslabení dané měny? Každopádně se musí sledovat pohyb ceny. Musí se sledovat různé signály, vlastně, které nám předurčují, kterým směrem jako ta cena vlastně poroste, nebo to bude klesat. No a jsou k tomu různé indikátory. Běžný laik má možnost online vlastně jako sledovat jednotlivé pohyby. No, takže používáte také technickou analýzu jako kolega? Ano, a samozřejmě se musí akceptovat různé signály, sledovat trh, různé makroekonomické vlastně informace. Já se nemůžu odpustit na konec diskuze se zeptat, kde vidíte americký dolar. A například vůči české koruně ten dolar je dneska stále pod velkým tlakem. Jak se to může dál vyvíjet? Jaký je váš osobní názor? Tak skutečně můj pocitový názor je takový velmi, řekl bych, až kacířský, protože zatímco euro-dolar je v stále rostoucím trendu, neboli euro silně posiluje vůči dolaru, tak já mám pocit, že na trhu už začíná absolutně převládat názor, že dolar už je odepsaná měna. A je takovým pravidlem, že když už všichni si myslí, že to půjde už jenom tím jedním směrem, tak jsme velice blízko okamžiku, kdy se celá situace otočí. Takže můj osobní takový pocitový názor, bohužel ničím nepodložený, je, že už se nenacházíme daleko okamžiku, kdy dolar si šáhne na svá minima. Kde to vidí drobný investor na Forexu? My sledujeme tyto signály a nemůžu nic jiného, jenom se vlastně přiklonit k tomuto názoru, nebo je to názor odborníků. My jako drobní vlastně investoři musíme akceptovat vlastně tyto názory a vlastně se k tomu jenom přikláním. Kde to vidí makléř? Nebo makléři? Makléři nezajímají většinou žádnou stranu, ale momentálně osobní názor je, že se přikláním taky k názoru pana Kozy, že dolar se šáhne za chvilku na svá minima. Pánové, děkuji za rozhovor a nashledanou. Nashledanou.